Vlastičko! Nesu! Děkuju. Tak já. Jen tak. Je velký sucho, bude bída. No a co řekla si byla? Zima zimu stíhat bude. Už se nesejde cesta s cestou a člověk přestane rozumět člověku. A neboj, to bude dobrý. Vidím to, jak to vidím. Já mám k tobě takovou prosbu. Myslíš, že bys mohl pomoct klukovi s učením? No, já teda nevím, jestli budu vůbec všemu rozumět, ale určitě, Jo. teda jestli bude chtít. Totiž já jsem taky prolezla skoro s odřenýma ušima, tak on to asi bude mít po mně. Chceš mlíko? Mně zbylo jedno. No, Jo? Na. děkuju. Co to posloucháš? Moc smutný.